já jsem Rysen z kanálu Rysen a Kaiser. Vítám vás u nového videa a dneska to bude Keep Talking and Nobody's Supposed společně s Rysenem. Tak Rysenem. Já nejsem Rysen, já jsem Kaiser. Počkej, jenom já jsem tady v menu a nevím, mám dát out game? Ne, to je blbost. Ne, prostě ti nemají to bombs. Jo, bombs, dobrý. Tak, a hned 1-1, takže start. Je tam The Freeze Bomb? Jo, The Freeze Bomb. Jo. Počkejte, já vám to tady ukážu. Prostě neseš, mluv na hlas. Ukážu vám to tady, takže defuser, bla. Hraješ? Takže jinak já jim ukazuju ten tutorial. Tak, finish. Tak, a teď. Controls this game. Vlastně Blu-ray. Ta bomba nic nedělá, takže Tě moc neslyším, to je špatný. takže Můžeme začít? Escape bombs a teď the first bomb. Super. Start. Wow. Tak těším. This screen is for your Jo, to prostě ty, já se nemám koukat na tu tvoji obrazovku a ty se nemáš koukat na manuál. Doufám, že nemám zapít dílko. Ne, nemám. Nemáš. Tak jo. Co tam je? Loading. Loading. A nějaký budík, tady to. No, na ten kašlu, hlavně ta bomba. Ježiš. Tak jo, mám tady červený tlačítko a Počkej. Takže tlačítko říkáš, jo? Jo, červený tlačítko a board. Pokud je tlačítko modré, napíšem abort, ne? Pokud je na board. Červené a board. Klikni a to hned uvolni. Špatně. Tak klikni a hned za chvilku to uvolni. Jo. A teď dráty. Dráty, vodiče, počkej. Dobře, kolik je tam drátů? 3 dráty. Dobře, a... První je žlutý, druhý... Třetí je černý a šestý je bílej. Přestřihni druhý drát. Jo. Dobře, takže znaky. Znaky, ty vole. Mám tam takový prostě psací CE. Psací CE, jo, počkej, to musím najít. Psací CE. Není to náhodou AE? Psací AE? Ne, je to CE. Jasně. Je to takový, že to vypadá spíš jako nějaká pružina. Jo, dobře, takže dobře, no dál, co tam je? Potom je tam takový červený znak, jakoby prostě zadek. Zadek, počkej, kde je zadek? A nad tím je taková tečka a čárka. Tečka, čárka, jo, mám to dál, co tam je? Obojstranný káčko. Obojstranný káčko? Na levou stranu a to na pravou stranu. Jo, mám to! A potom ještě taková čára, která jede dolů, takový tobogán s čárkou. A je dvakrát přeškrtnutý. No, dvakrát přes... Takový hashtag. No. Tak počkej, tak první bude zadek. No. Máš? Aha. Vyminuty. Potom bude pružina. Ano. Hashtag. Špatně. Tak káčko a pak hashtag. Jo! Defuse jsem domů! Jo!
Minuta 46 sekund mi trvá. Wow. Tohle defused. Loading. Ne. My nahráváme. Keep talking and nobody explodes. Tak dobře, tak jdeme na další bombu, to bude trošku těžší. Já jsem ready. Já mám mozek ready, kámo. Jo. Já se těším, že to bude na YouTube. Medifire. To je ta stránka. A už mě... Můžeme začít? Počkej, what? Já klikám na bombs a on mi to neukáže. Ty bomby. Tak ještě jednou ty Jo, bomby. dobrý. Tak jo. A další Something old. No, dej to something old, something new. Jo. No. Tak připraven? Počkej, za chvilku, až dotočíme. Tak jo. Keep talking and nobody explodes. Tak jo, máme tady čísla. Jak čísla? Mám tam... Jakože je tam 1, 2, je to jakože takový heslo, 1, 2, 3, 4. Ne, je tam 4, 1, 2, 3. No, jakože, ale jsou tam jedna, jo, mám to. No. Tak dobře. A je tam v okýnku trojka. Klikni na třetí číslo v tom 1, 2, 3, 4, jak tam klikni. Prostě jak to tam máš. Takže na dvojku. No já nevím, co tam máš, Jo. tak klikni mě. Tak jo, potom tady máme 1, 4, 2, 3 a je tam zase trojka. Tak klikni na číslici na první pozici. Na jaký první pozici? Na prostě první číslo, na tom heslu. Takže jedničku. Asi jo? Ano. Super. Tak co tam je teď? Potom 3, 4, 2, 1 a v okýnku je dvojka. Okýnku je dvojka, jo. Okýnku je dvojka. Klikni na první číslo. 3. Špatně. Ne. Musím od znova. Jednička. Aha. 3 minuty. Na druhé pozici. Druhá pozice. Takže jednička. Jo, nesmí říkat, prostě druhá pozice říkám. Tak jo. Trojka. Trojka. První pozice, znova první pozice. Dobrý. Co teď, co tam je teď? 4. Čtyřku zmač, normální čtyřku jako. Dobrý. Třetí pozice. Co já? Dvojka. První pozice. Ano? Jo, a dál to tam je jako poslední. Jednička. Stišněte tlačítko s tím nápisem jako vypází. Druhá pozice, druhá. Špatně! Ne! Mám dva křížky. Dvojka. Jdeme na něco jiného. Ok, tak mám tady 2 znaky. Ne, tak co tam je ještě dalšího? Jsou ty tam dráty na něco takového? Znaky, jenom 2 znaky. Jako 2 znaky, jako první tabulka znaků a druhá. Jakože zase, jakože takový ty, jakože 4 znaky, jak jsme dělali minule. No. Dobře, tak Ale krát 2krát. tam jenom 2, jo. No takže, takovej panáček s trojúhelníkovou hlavou. Panáček s trojúhelníkovou hlavou. No a má vedle sebe počkej, ono to bude někde dole. Ono to bude někde dole určitě, já jsem špatně těch si. Kaj jste? Minuta 10. Ne! Tady to není, to bude těch. Kde to je? Tady. Dělej. Tady. Panáček s trojúhelníkovou hlavou, tady. Potom nějaký had, který signalizuje trojúhelník. Bože, ještě jednou. Had, který signalizuje trojúhelník. 30 sekund! Tady to není! 20 sekund! Ne, to není. 15!
5! 5! Prostě... Nezvládli jsme to. Vybuchla. Ještě jedno nejretry. Ok, já jsem retry. Tam je teď. Tak jo, jdeme na tlačítko. Dobře, takže tlačítko press. bílý tlačítko, pokud je tlačítko modré, pokud nebo více než jedna na tlačítko napiš detonej, pokud je tlačítko bílá na bombě je rozsvícená kontrolka. Na bombě je rozsvícená. Vidíš někde na bombě, je tam napsáno CR, někde na bombě? CR? Ne, jenom SIG a NSA. Dobře, pokud je na bombě více než 2 baterie, ale už je kontrol s napisem. Je tam někde frk? Je tam někde napsáno frk? Ne. Tak klikni na tlačítko a pak ho uvolni. Klikni, chvilku počkej a uvolni. Klikni, počkej. A uvolni. Jo! Dráty! 2 červený. Dva červený. Počkej, kolik tam je drátů? 3. Takže 3 dráty, jo, takže kolik? Takže 2 červený a 1 černý. A pokud žádný drát není, to ne. Pokud bílý. Poslední je černý? Jo. Jinak pokud je více než jeden drát. Přestřihni poslední drát! Yes! Tak jo. Ne, číslice. Ne, heslo. Heslo. Jednička. Druhá V pozice. bodě máme ještě 3 minuty. Druhá pozice. 4. Teď je 4. Teď je 4, no. Pokud je na displeji 4, stiskněte tlačítko na stejné pozici. Počkej, na stejné. To jsme mačkali předtím. Druhou pozici, takže zmačkli znovu druhou. Druhou pozici 2. Takže to tady napíšu. Jednička. Ale zase druhou pozici. Ne. Špatně. Právě že... Sakra, předtím... 4. Takže 1. Jednička, druhá pozice. Ano. Tak co je teď? 4. Takže zase druhá pozice. 1. 2 minuty. Se stejným nápisem jako. To zmačníš, počkej. 1. Já nevím! Pokud je na displeji jednička, stisněte číslici se stejným nápisem jako ve fázi 2. Co jsme mačkali předtím? Co jsi mačkal předtím za číslo? Sakra. 2 myslím. Tak zmačkni 2. Jo! Tak co teď? Tak jo. 2. První pozici. A teď ještě? A jaký je to číslo? 3. Co bylo předtím na první pozici? 2. Tak přijdi 2. Špatně! Ne! Si děláš srandu! Minuta! 2. Druhá pozice. 1. 4 zmačkni. Několik minut před 4. Tak. 2. To jsme mačkali jako první úplně. Já nevím. 4. 4. Krásné. Ne! Bum. To bylo špatně. Ještě jednou, pojď, já mám na... Děláš srandu. Pojď ještě jednou, pojď. Mě to vždycky vystraší, jak to bouchne. Pojď ještě jednou, já se dám mikrofon takhle k držce, abys tě pěkně slyšel.
Pojď ještě. Barevný tlačítka. Barevný tlačítka. Cože? Barevný tlačítka, ty vole, to je Simon říká. Tak na to klikni, že... Bliká žlutá. Jo, žlutá blika, jo, počkej. Máme 0 chyb, ale... Musím najít tu postavu. Ten Samuel říkal, že začíná srat, kurva! Tady, mám to. Takže co bliká? Žlutá. Víš, kde otoč bombu a najdi tam serial number. Jo, mám ho. A co tam je za písmena? 4 BMH. Písmena, ne čísla, písmena. Jo, BMHG. Pokud obsahuje... BNHG, A, E, I, O, U. Takže povím kde. Takže co bliká? Žlutá. Takže klikni na zelenou, Špatně. Tady máme jednu chybu, takže co bliká? Žlutá. Tak klikni na červenou. Špatně. Ne! To děláš prdel! Ne. Takže modrá. Láska. Ty vole, já jsem blbej dvě, nech se odbouchnout, to je na hovno. Já jsem se už nechal. To fakt nešlo. Je to strašně řve do uší, ale potřebuji tě slyšet. Jo, pojď ještě jednou. Jestli to teď nedáme, tak prostě dáme jiný level. Jo. No tak šup. Takže červený tlačítko abort. Červené tlačítko abort, počkej, to mi něco říká. Pokud je modré, aha, modré s nápisem, pokud ti nabaví více a na tlačítko napiš. Červené tlačítko počkej, abort. Červené tlačítko. To ne, pokud je nabaví více a je na něm... Je někde frk napsaný? Ne. Dobře, pokud je tlačítko žluté, pokud je červené s nápisem hold. Je to tlačítko a je tam napsáno hold? Ne, abort. Klikni na to a za chvilku uvolni. Špatně. Tyba, jak dlouho jsi to držel? To je jediná možnost. Musíš to držet a pak zase otistit. Špatně. To vykřičníky. Ty vole, pokud tlačítko nesplňuje žádné uvolnění, stiskněte ho, pokračujte na uvolnění tlačítka. Tlačítko bílé na... Tak ty vole, jak to máš stisknout a hned uvolnit. Klikni na to, za 1 sekundu to uvolni. Kabum. Hele, tak... No dobře, takže a jdi úplně jak tam jsou ty bombs menu. Vidíš to tam někde? Počkej, loading. Takže menu a bombs. No a je tam náhodou free play? Jo je. Tak na to klikni. Jo. No, vidíš tam nějaký hardcore a free, ne, nebo něco takovýho. Needy a hardcore. No tak to má být off. Je. Timer, vidíš tam nějaký time? Jo, time. Tak to dej na 6.2.00. Já si to dám na 7. Na kolik jsi to dal na ten time? Na 7 minut. No a vidíš tam manuál, jsem něco takovýho. Ne. A vidíš tam něco, prostě, co tam ještě je? Červený tlačítko. Modules, je tam modules? Modules. Ano. No tak to dej na 4. Dobře. No a dej start nebo něco takového tam je. Ježiš, já se bojím. Tak jo. Se pořád stišuje mikrofák. Mikrofák. Tak co? Sakra, si děláš srandu. Tak co tam je? Takže... to... Dráty nejdřív.
Jo, vodiče, ty to nejlíp. Tak kolik tam je drátů? 3. 3, zase 3, takže jaký jsou dráty? První je černá, druhá je červená, třetí je bílá. Pokud žádný drát není, to ne. Pokud je poslední drát bílý. Jo. Je fakt je poslední drát bílej. Ano. Přestřihni poslední drát. Yes. Tam je vodík. Cože? Já tě neslyším, co tam je? Počkej, vodík. Co tam je? Co tam je? Tak jo, takže 6 minut. Takže je tam je to taková zelená tabulka, na které je napsáno Egbert. Což? Počkej, keep talking za použití nápisu. Ready, počkej. Nothing is left. Co ne? Je to takový kalendář? Ne. Je to takový rádio? Ne? Na tém to je paměť, morzovka, komplikované vodiče. Ne, na téma sekvence. Co tam je ještě něco jiného, to si pak dáme nakonec. Slova. Cože? Slova. Jaký slova? Je tam no, blank, Jo, kam už vím middle kde. a first. Já vím kam jít, nebo já vím kam jít. Je to takový kalendář? Jakoby jo, ale... Je to tam je tam 6 prostě. Je to kalkulačka. Kalkulačka, jo. Je to kalkulačka, ale místo čísel jsou tam slova. Ještě si nápis tady, to můžete podívat. Co tam je tady napsáno? Jako v té kalkulačce napsáno? Ne, to na tom displeji. Ur. Ano. A A tlačítka jo? tam jsou no, blank, ready. Tak to no je úplně vlevo nahoře. Ano. Tak je to Špatně! Tady je ur. Teď you are. You are. Tak klikni, řekni mi to po pořadě, jak to je, vždycky odleva doprava. Takže odleva začínám. Your, what, Počkej, hele, jsou tam ty dva řádky, jo, no, vlastně pod tím displejem, jo, jeden levý a jeden napravo. ano. Tak ten nalevo, ten nic nedělá, a ve prostřed toho pravýho, prostě to ve prostřed toho pravýho. Ve prostřed toho pravýho. No, no asi jo. Účko je tam. No tak na to klikni. Špatně! Ale teď to je jure nebo you are, ty vole, tak pod tím účkem. Teď je tam C. C jo. Nebo C nebo S S. Vypadá to 2 minuty. Klikni úplně na to poslední v pravém řádku. Yes, je tam. No tak klikni na to yes. No, tak co? Hele, já bych to tady ukončil. Jo, já taky, protože nahráváme 25 minut, tohle je asi to nejdelší a... Takže doufáme, že se vám toto video líbilo. A čus! Nezapomeňte dát like, my se s váma loučíme, i Kajsen
A Ano, já už jsem to moje video ukončil.